Zítra vyvrcholí šestý ročník fotbalového mistrovství Evropy hráčů do 18 let závěrečnými zápasy. Ve finále ve Frýdku Místku se utkají celky Sovětského svazu a Portugalska. O posledních přípravách svého mužstva hovoří trenér Boris Ignatěv. Naša komanda vybrala takový princip hry. My любим атаковать, любим комбинировать, и завтра мы не изменим своей направленности. Náš celek vyznává kombinační a útočný způsob hry, který nezměníme ani v zítřejším finále proti Portugalsku. Dnes je těžké říct, jestli se nám všechno podaří, ale v každém případě chceme předvést těm, kteří na fotbal přijdou, rychlou ofenzivní hru. Máme však problém se sestavou. Za nedisciplinovanost nemohou nastoupit, řekl bych, naši klíčoví hráči, zadní stopér Zajec a útočný záložník Tadějev. Přesto věřím, že se utkání bude líbit a diváci budou s předvedenou hrou spokojení.